Tak to je hustá písnička tady ta. To je Blurné, nebo jak se jmenuje, vole. Myslím, že jo. Čas taky znalec, tak se jde. Jsem ti tam poslal málo potapit. Děkuju. Jako nemáte, že je ty. Nebo na maturitě, já ti klidně posunu na větší kazanou. Na maturitě. Co dělá tady kokotí, vole? Třeba se bavte na můj chat, vole. Night fever, night fever. Tak. To víš, jak to dělal, vole, ten, vole. Genia v teletele, vole. No, chvíli, že jste neviděli. Já jsem tam byl do půl těla a zpíval tam night fever, jako takový už, vole. Hej, ty nebo to natáčíš, jo. To je kokot, pítni to, vole.